Ahoj, jmenuji se Petr, trenér doběhat, běžeckých kurzů pro ženy. Správné držení těla. Náš trup by měl být pro mě s lehkým náklonem dopředu. Tělo je zpřímené. Měli bychom se vyvarovat přílišnému vyšpulení zadku anebo prohnutí v bedrech. Došla. Velice diskutované téma. Celkem můžeme rozlišit tři typy došlapů do kroku. Na patu, na střed chodidla, na špičku. Z mého pohledu je spíše než část chodidla, na kterou dokračujeme, důležité místo vzhledem k vašemu těžišti, které přeneseme na zem. Cílem by mělo být dokročit v místě těžiště. V případě, že běžíme přes patu, naše těžiště je často za tělem a než je dostaneme na úroveň stojné nohy, ztrácíme energii. Brzda, posun těžiště, mrtvý bod.